Opět začíná Šrámková Sobotka, tentokrát 43. v pořadí, s názvem Hudebnost jazyka. Marie Sekerová vítá účastníky, kteří se představují. Mají úvodní informační schůzku. Schůzka probíhá v atriu nové přístavby. Sobotu 3. července v 19:30 v sále Sokolovny se konalo představení Žižkovského divadla Studio Jára Praha. Představení neslo název Hymna. A dnes je neděle 4. července, 9:00, sál Spořitelny, hudba Jiřího Srnky jako tradičně zahajuje 43. ročník Šrámkovy Sobotky. Koláč na přivítání hostí. Děkuji.
gratulujeme panu doktorovi a poprosíme pana magistra Ilunáska, náměstka ministra kultury České republiky. Thank you.
paní Draga Zlatníková uvádí výsledky literární soutěže Šrámkovy Sobotky. Na návrh lektorů byly zrušeny pro tento ročník věkové kategorie u poezie a prózy, neboť se nepotvrdilo jejich opodstatnění. Za práci jim přišla štálka na rok 1917. Získal druhou cenu Jan Bílek. Z Sobotky získává čestné uznání za prózu. Další čestné uznání získává pan Antonín Rašek z Prahy za povídku Ústav mého otce. Pan Antonín Rašek nedostal otce, takže mu posláme pozdravovat. Mám kolem půl, pátý ráno víno. Nyní následky zvítězných prací literární soutěže. Pečlivě skládá noviny, hází do koše a vstává z lavičky. Jdu také vždy. Mohutné líty utváří mezi parkem a hlavní silnici, do které každou chvíli prolají takřka nepropustnou ráz. Uzavřený svět. Zlatě zářící potouč černového slunce a ptáci štěbetající z bezmračného nebe jako o záru. Každodenní hemžení, útržky rozhovoru se vznášení spolu s motýly nad vyřádnými cestičkami, jejich atmosféru nesprotnou energii. Prosím vás, nevíte, kolik je hodin? Ten dýchané děvčátko si vyrozumává, přijde jim své zčela. Bousatý muž vytahuje z kapsy hodinky, bude pět za 10 minut. Původně slovo pronáší hudební skladatel Ilja Horník. Ale popravdě prosím, je to vojvodství slezské, stará půda, která byla příliš vábna, než aby se o ní narovaly mocnosti a v dějinách tak několikrát stalo. Nakonec ta část slezská utkvěla v naší republice, ale zase se jaksi ten pojem. A důvodem a příčinou je ta neblahá čára, která se zase nedávný dob vedla Moravou. Všechno to, co bylo na jih, byla prostě jižní Morava, a co bylo na severu, to byla severní Morava. Tak se mluví o Pavlu a Kronově, těší mě prostě jako po severní Moravě. Závěr zahajovacího dne patřil pěveckému sboru Kantus z Jaroměře. Toužebními city pojat, navej se mými je. Tíší sice úsně, skví se zlíceného. O, by to námka byla srdce pokojného. Ach, mé něžné srdce, je ti ono tklivo. Přece v produ veselosti, vůče žalost. Sluníčko, vypašíš tu dítemné noci. Jeho i tvá kouzelnost, nemůže se zmoci.
Již pak se i ke mně paprsek ten čine, z něhož všemu živočištvu blaženost celuje. Vlej, o vlej tu radost mrzné mé i duši, vlej se ona, obnímá ti světy boží duší. Na zahradě za kostelem, kde právě probíhá odhalení desky obrozeneckému knězi páteru Františku Vetešníkovi. Po recitaci Anety Šulerové následuje hudební vystoupení flétnistů. Páter František Vetešník nebyl prý promlouvá doktor Karel Samšiňák. Nebyl spíše nadání k vědecké práci. Jak jsme však právě slyšeli, básníkem byl. Už jako kaplan přispíval svými drobnými i do celé řady tehdejších časopisů. Především však byl statistikem a komentátorem. Jeho vzorně zpracovaná markvartická pamětnice Liber Memorabilium parochie Markvarticensis nestratila dodnes svou dokumentární hodnotu. Učitel, aby napsal českou učebnici statistiky, a je škoda, že se k této práci nedostal. Napsal podrobnou topografii Kosteckého panství, popsal lidové zvyky z okolí i pořad lidové svatby. To všechno však zůstalo v rukopise. Stalo důstojným zvykem a myslím krásnou tradici. Promlouvá pan děkan Zdeněk Mariška. Na významné osobnosti národů, států, ale i samotných měst či městeček, tak jako na významné osobnosti církve, třeba zítra na naše věrozvěsty Cyrila a Metoděje. Zkrátka na ty, kteří něco znamenali tam, kde žili, kde pracovali a kde působili. Zkrátka, kde se do historie zapsali svým životem. Skoro při každém pohřbu slyšíváme slova: nikdy na tebe nezapomeneme, budeme na tebe vzpomínat, i když už nebudeš mezi námi, budeš stále s námi svým duchem. A mezi ně patří právem, ve skromnosti řečeno, i můj dávný předchůdce, páter František Vetešník. To podstatné z jeho života už bylo tady řečeno. Jeho přáním bylo, aby odpočíval právě na tomto místě. Tady chtěl být pohřben v blízkosti hlavního oltáře zdejšího soboteckého kostela, ve kterém denně přinášel Bohu za sebe i za své milované farníky oběť nejsvětější. Dej, ať plně poznává bohatství tvé milosti, z něho jste na zemi štědře rozdával svému lidu. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Bože, všemohoucí Otče, tobě je plnost naděje a útěchy. Poetické odpoledne. Klada Dechyňová zahajuje poetické odpoledne. A zahájí soubor Plétniček z Prahy Auleté a po něm vystoupí základní
tady umělecká škola ve Střevině, Hradec Králové. Takže přeju vám příjemné odpoledne. A opět flétničky. Všechny přátelé, co má od sebe, nedělí ani 10 metrů. Nemá cenu se někam řítit. A tak si sedá a povídá si raději s bombou. Pokud trpíme oblibou potápět se v místech hemžících se žraloky, musíme počítat s tím, že nám některý ukousne nohu. Takto poznamenaný potápěč většinou zanevře na žraloky do konce života, i když oni sami za nic nemohou, mají pouze hlad a velké zuby. Nemůžeme přece očekávat, že když takový hladový žralok plave a najednou uvidí před sebou kus masa ve tvaru lidské nohy, že se odvrátí a poplave jinám. Ze starých německých švanků. Dobrodružství, paní Aniško. Jeden mladý, špatně oblečený chlapík přišel jednou do hospody, v níž přebývala jakási urozená vdova. Proč? Není mi známo. Staře, v lesi Bůh odjel se všemi dcerami na carský dvůr. Jde milostí mé dcera Mášenka a její sestry. Vítám tě, a kdy máš svůj střičku, tam že to žádné té jablíčko. Dále se potále ještě na té jablíčko postříbrnou tady. Ukaž mi města a pola, lesy a moře. Ukaž mi tíšku morské i krásné morské. Celou tu drahou mamičku. Na talířku vstávají všechna ruská města. My se zhromažují dluhy se svými prahory, řadí se do šipů, vejvodové před vojáky, čitaři před četami, desátníci před desátkami a pálí a střílí, až dým se valí jako mrak, až lidem přechází zrak. Recitační studio Šrámkova domu uvedlo pohádku o šťavnatém jablíčku a stříbrném pohádku. A opět recitační studio Šrámkova domu, tentokrát u skulptury. Poněvadž když už to jede, tak to jede, jenom se tlačí na chomout. Ono tu vlastně o nic nejde, když o ten fígl, jak stíhnou. Co koně, to mi taky svedem, povídá na to jezevčí. Jedině proč to nedovedem, že neznáme ten trik. Maši. Emanuel Printa, štěňoc. Kdo jako mi má doma štěňoč? Podívá se s ním chutí hrát. A přitom brblá do nudyně. Maši! Vík jazykem, žirafa u fotografa. Navštívila žirafa, letěli fotografa. Vy děláte, pane, snímky? Ano, já. A děláte pěkné snímky? Inho. A sám je uděláte? Sám. A co čečku, taky máte? Ludvík Aškenázy, bratřák na desce a nech medicíne. Našli jsme na ulici před domem Vrabečka. Měl zlomené křídlo. Díval se nešťastný, vystrašeným očkem a když jsme ho ošetřovali, poklesla mu hlavička. Jakoby umíral, ale neumřel. Jenže příštího rána byl ještě smutnější a spíhlejší a v pohledu měl mlhavý, matný let.
a človíček k němu ráno přišel. Poslední zastavení patří soboteckému hřbitovu. Jsme u hrobu Fráni Šrámka a Milky Hrdličkové Šrámkové a opět posloucháme flétničky. Jana Knapová. S touto básní se účastnila Volkrova Prostějova. Který bydlel na hrobě. Počkal si na ní před domem na rohu. Vynášela právě popel z kamen. Zastavil ji a řekl. Pardon, vím o vás vše, jste pravda. Nezatýrejte. V Boteckém kostele za chvíli bude pokračovat program koncertem pěveckého sboru Cantus z Jaroměře. Yeah.
Přednášek Šrámkovy Sobotky zahájil v pondělí profesor dr. Alexandr Stuch. Jeho přednáška měla název Soulad a spor slova a hudby. Marii Červinkové Rígrové a potom ještě připomeně například Anešku Šuncovou, která psala libreta pro Fibicha a Petrále. Libreto je jako kdyby bylo jenom něco, co musí být, aby se mohla konat hudba, aby se mohlo na to zpívat. Všichni předpokládají, když jdou do té opery, že tomu stejně nebudou rozumět. Ano. A pak je to takové jako ani ryba, ani rak, ani pokusím se vám přednést pohled podstatně jiný. Ne všechna libreta, ale mnohá libreta patří k vrcholným špičkovým kulturním výborům. Poněvadž to téma je obrovské, jak vidíte i z toho, co tady poluje, udělám taková tři zastavení. První zastavení bude Jungmannovské. Na to, že hudba a zpěv mohou být a jsou vokální děl v těsném vztahu, nerozborné, přišli dávno už ve světě i u nás. Velmi se tím zabývali čeští bratři, například Jan Blahoslav napsal muziku, ano, kde se mluví o tom, jak se má skládat hudba na ta slova a jaká slova se jaké hudbě hodí. Zabýval se tím Komenský, poněvadž jednota bratrská kladla na zpěv, zpívané slovo, veliký důraz. I katoličtí autoři, kteří skládali kancionály a tak dále, tady například známý provenský skladatel kancionálu a další. Máme barokní opery. Hodně se mluví o hanáckých nářečních operách, nebo o té české opeře, která pojednávala o založení Jaroměřice. Nyní se nacházíme v zdravotním středisku, kde je zahajována výstava na Jiře Mádleho. Co v snách se bojíš vidět.
Růvanou tmy mezi narozením a smrtí. Stydna pod hřbitovním vápnem měsíčním trháš zlaté tkanice rozbřesků, co škrtí. Pak lítost již k ničemu zde se již neupíná, jen nad posledním kuřátkem v pliádách je ti dopláčí. Jak nachází takový všelijaký věci, když si sám není jistý, jestli se dá jedná o výtvarné umění nebo ne. A šel jsem s námi pozvánce, hovoří asi předevčírem, že se vyjádřil jeden francouzský teoretik umění, že když člověk přibije na záchodové prkínko párek, tak jeden se s tím dostane do plávnice a druhý do Louvru. Mistr Jiří Mádlo. Paní Mádlová. Dětské divadelní studio Praha vystoupilo z koláží z veršů a textů Jacquesa Prévera. Jeden a ti druzí. Když přiletí pták, přiletí-li vůbec, zachovejte to nejhlubší ticho a vyčkejte, až pták vstoupí do plec. A když vstoupí, zavřete tichom se štětcem dvířka. Potom smažte jednu po druhé, ať nezůstane jediná mřížka. Přeste se přitom dotknout se mladšího pírka. Potom namalujte strom. Vyberte pro ptáka nejkrásnější z jeho větví. Namalujte také zelené, listový a světlověký sluneční prach a šelest mezi v trávě za letním hodem. A pak čekejte, až pták se zpívat rozhodne. Nezaspívá-li pták, nic dobrého to pěstí. To věstí je, že malba je špatná. Ale zaspívá-li. Je to dobré znamení, že své jméno v konku obrazu můžete uvést? Tehdy, co nejnižní, vytrhněte jedno ptačí květko. A do rohu plátna se podevíčte. Moucích na hoře. Letme však sluníčko, slunce již na něm.
šelmáj. Hlubokých muži želů tvou proč bledost ještě kryje tvář. V přírodu jdi. Zlatá slunce zář, růk želící poklid vrátí šel. Výjdu v slunce. Nad ludy s květlými na západu jeho zář se skvěla. I tvář má se v jeho lesku rděla zdobená, co růžemi novými. Sklesna v prach, za sluncem rozstrl ruce. Borů šum slavíka klokotání, k němu nesou mojí touhy lkání, konec zdál se blízký mojí muce. Zašlo slunce. Tma splynula šedá a má tvář, jak jindy byla bledá. Dějství první. O matko, smutně sobě štěhotá, komu tobou pátko, komu smutné zakvětá, komu tobou pátko, komu smutné zakvětá, odpovídá ke růžovi, zpívá jeho hlas, komu vzejde květ májový, nežli z hrobu zas. Komu vzejde květ májový, nežli z hrobu zas. Hlas jí nestačil pro bolest srdce. Po malé přestávce zpěvu vlněné drobnými zvuky fortepiána pokračovala. Co vaše slunce zapadne modravé tam záhoj, též jim vítek můj upadne bledé luně na vzdor. Zaplakalo holou pátko, zavrkalo večer, klonilo hlavu poupátko, sklonilo jim za šerem. Tak by pozdě pominula jasná slunce, krásná noc, též jim poupě obdivula pustou stáčí ránoc. Též jim poupě obdivula z toho stáčí rámus. Žalostivě končilo fortepiano temněji a temněji, až posléz jakoby usnul smutný jeho rámus. Který jsme vyjeli na celodenní exkurzi. Prvním zastavením byla Osenická cihelna. To není pravda, že se to nechává. Jdeš se mnou a ne, že já se budu také tady za sebou dva. Bývalý kopidlnský zámek, dnes zahradnická škola. Thank you.
učitelů. S láskou, to říkáte? Esmeralda. Ano, Esmeralda. Třetí ročník. Drahoravský kostelíček a zvonek pro štěstí. Učíme se z Drahorazí, s kostelíkem, s rodnou obcí Jiřího Josefa Straky. V Číně jsme navštívili galerii, kde jsme shlédli výstavu, která se jmenuje Šlikové na Jičínsku. Nyní se nacházíme v Jičíně vsi, kde jsme navštívili sídlo rodiny Šliků a hovoříme s potomky hraběcího rodu, s inženýrem Františkem Šlikem. Jednak hrál lesní roh, král potom hrál na klavír, na harmonium. Ten byl hudebně založený. U nás v rodině vždycky jenom jeden, vždycky z jednoho... Jedné rodiny. Je hudebně založený, ty ostatní ne. Tak jestli chcete teď dostat, tak bychom šli do... Podem. Jo, Dimochodský. Jo. To je ten je taky tam. A tenhle ten bratr jeho, ten má ty dušice, a v dušicích je škola, kde nějaký internát, už se jsme ve spořitelně na programu Medvy bába a ty druhé. Vystupuje Luba Skořepová. Pokračovala starofrancouzskou fraškou, kterou předvedlo závěsné divadlo Jičín. Fraška se jmenovala Mistr Petr Pleticha. Tento večer byla velká bouřka, spadlo mnoho vody. Tělocvična byla pod vodou, ské lípy uhodil blesk a zapálil ji. Ve středu 7. července v sále spořitelny probíhá přednáška o překladech Evžena Onegina.
vystupují Milan Dvořák, Jana Mertinová a další přední rusisté. Právě proto my máme tím větší potřebu dělat překlady, jakoby nově uchopovat, nově se zmocňovat těch významných textů, které byly napsány v různých jiných jazycích, protože to obohacuje náš jazyk, naši kulturu, jazyk je konec konců nástroj. Jo, Dvořák. Takže to jako v češtině mi připadá, co byly dokonce já jsem již nakousil, že po někým byl přeložen poměrně poprvé do češtiny, ale daleko to účinnější než já, je to poměrně ten by o to úplný usilování, o to, jak se zmocnit české varianty, které nám poměrně má toto. Martin Kruhlin také mluvil v sedě. Doktor Karel Samšiňák zahajuje výstavu Josefa Jíry. Jedna olejů, dokonce kvůli té výstavě přijel do Sobotky před nějakým časem a namaloval tam ten humprek, který uvidíte v rohu. Na druhé straně se představuje jako ilustrátor, najdete tam jeho ilustrace ke Kytici. Včetně toho krásného návrhu na okno, které tam je hned vedle dveří. Prostě je zvládl celou řadu záležitostí. Předeční večer byl věnován 200. výročí narození Alexandra Sergejeviče Puškina. Na světě šťastě měl, to jist pokoj i volna, na plus za výhledu. В мечтах нет сомненуя, давно устал и рад, забыл я в обед, и уходить меня не будет. И новый чистый. Башнинский неклик не встали, уж мусим о ней гинать, веришь? Что пахте держи? Kde to ale večer, co večer zůstaneš? U lajnů. A co tě nutí? Vždyť většině stejné spočinutí člověka přece namá. Že Onegin byl u lajnů, to byla velká událost. A pro známé i pro rodinu námětů řeče víc než dost. Hned každá paní, každá služka si s jinou tajnou stkářsky šušká, že konečně se asi už i pro Tatianu najde muž. Některé vychtivější žínky si špitaly i o zprávě, že už je ruka v rukávě a čeká si jen na prstní. Že bude lenským manželem, to bylo dávno jasné všem. Píšu vám, a už jen to samo. Je víc než doslov pravda. A jako vám, to mě je známo, že svým nemrou teď pohrdá. A přece snad mi bude přáno, že spíše s hroucným soucitem se k mému žalu skloníte. Nikdy bych nebyla tak smělá a nemusel by se mít cit před vaším soudem hambu odjít, kdybych tu naději jen měla, že byste se snad na pár chvil jen občas u nás zastavil, že slyšela bych vaše slova a mohla bych pak nocí den přemýšlet o tom jediném, a čekat, kdy vás potkám znovu. V Šolcově statku se konalo večerní nocturno Jiří Hlobil a jeho plzeňský kalendář. Když byly všechny holky v nebi, to ještě Beatles letěli maturit. Běhal jsem otci pro doby, to ještě byli v neděli. Sobota nebývala volná a já jsem chodil do školy a naše třída byla svorná a nikdo z nás se neholil. Do kytar lepili jsme fotky a do taneční chodili. A kvůli holkám ze zdravotky se někdy málem pobili.
byla píseň, kterou jsem si teda osobně vyžádal, protože ji mám hrozně rád již několik let. Jen pokračovat, já jenom předešlu, že je to plzeňský kalendář, ale když jsem ho psal, chtě nechtě se myslel na sobotu, takže mi to odpustí. Červenec. Člověk hledá slunce, jak plyne jeho čas, jak léta uplývají, hledá stále naléhavě. A třeba neví, že je to slunce, to po čem touží. A třeba tomu dává jiná jména, třeba to shledává bezejmením, ale je to ono je přítomno ve všem živoucím, to ono živoucí živoucím činí, hledá je prvním svým pohledem při raním probuzení, bude je hledat pohledem posledním, hledá je v kamenných očích soch, hledá je ve víně, hledá je v dívkách. Miroslav Horníček. Ve čtvrtek 8. července a sále spořitelny probíhá přednáška profesora Miroslava Červenky, takzvaná hudebnost verše. Kdo celé tento výbor byl jedním z nástrojů jakési kolektivní sugestce, skrývání jednotlivců kolektiv, vytváření toho my, s kterým bez kterého člověk nemohli. Po přednášce následuje prezentace nakladatelství Fortuna Praha a beseda s Jiřím Žáčkem. Abych to uvedl krátce, uslyšíte pořad Jaroslava Sajtota ze vzpomínek a z poezie. Vidíš, tamhle ta slečna už
je starší. Proč říkáš tamhle ta stričku? Protože to není tahle, která jde proti nám. Jak to tamhle? Víš, Miloušku? Mlčuš hezky. Proč mám mlčet hezky? Já se mu pobral. Kluk se dal do pláče. Tak jsem řekl, tak už nebreč. Otřel si rukáv do oči a nevinně se mě otázal, no, proč nemám breček? Brečet stričku. Protože si už. Páteční přednáška je věnována tématu Slovo o hudbě a hudba o slově. Přednáší doktor Lukáš Horník. Uvádí ho Jan Bílek. Jan Bílek
provází účastníky Šrámkovy sobotky Šrámkovým domem. A tam je ten místo, který to třeba znamená, je z odkazy na literaturu, takže to chcete tam nalézt, pokud je odkazy literární a odkazy na prameny a literaturu. Otala na konci života, je školství dostalo do hlouby. Marie Nýdrová a její kaleidoskop vzpomínek. Jenomže pak ten debata sluchá. Legendy o květinách. Pocovám to s loňským soboťákům. Soboťáku sobot, sobotu připomínáš. Chryzantéma. Japonci si chryzantému v pradávných časech přivezli z Číny. Ale pak nechtěli připustit, že první chryzantéma vyrostla jinde než na jejich půdě. Čte se o tom tato japonská pohádka. Mám přání. Slibme si, že neopomineme ani jednu potretinu, abychom se měli navzájem všichni rádi víc než stole. Nakolik se nám to daří, je škodlo vědět. Ale hlavně, že jsme zase tady a tady se daří všemu krásnému a dobrému. Nacházíme se ve spořitelně, kde probíhá právě pořad verše o českém ráji a Sobotecku. Tam na tom programu napsáno, že krajiny ve Sobotecké, já bych to dát. Hovoří nám Rybal. Kdyby mi dal Pán Bůh znovu žít. Kdyby mi dal Pán Bůh znovu žít. Vybral bych si roli koně. Ve večerní stáji tiše bych hřál, žulové kopyto plné hlavy vedl. Kopytem hrála bych o zem, spokojen s obrokem, s čerstvě podestlanou slámou. Na čtyřech strunách kobylky rozezněl bych bílý dvorec. Na srdce zabušil nahotou ozářenou, pěnou pokoupeli z červánkových pahorků, právě vyšle muž. Vlahou píseň venkova do modré noci bych odfrkoval pod horkou vedný klembou, kdy smezený hlas a stodol jich prasknutí, těhotny jsou kulatým tvrdým zátem. Zatímco stroje k měsíc, panenkou síčka dýma a tma, temnomodrá, temnooká krasavice, hvězd na pažice nemůže. Do osudu nemůže se dokočit. Hlubokou
Louvru Šrantovy Sobotky vystoupil se svou přednáškou folková píseň v kontextu 60. a 80. let doktor Josef Prokeš. To slovo moderní v našich kontextech znamená vlastně něco, co bylo moderní před 100 lety. 90. leta minulého století byla dobou české literární moderní. Tehdy moderní. Navíc toto slovo je, tento přívlastek moderní použit už v jiných kontextech moderní pětiboj, moderní gymnastika, třeba se tam to nějak nesedí. Navíc zase to implikuje cosi, co nějak nevoní, protože i pomíjivně, povrchně módní lidé se rádi nazývají moderními lidmi, takže ti skutečně moderní lidé se rádi opozici nazývají staromilci. Vidíte, že slovíčkaři bychom neměli asi. A já bych naslouchal na krajinu silnice, za dobrých večerů při slitu večernice, a rosa stékala mi zvon na počele, když snovou na srdci za fantastické rovny jsem tam na té kazbu, jak povolené struny, drinka je do chlechtu a smysl. A už máme hodnocení naší základny. Promlouvá Hana Kofránková. Vedoucí základny Marie Sekerová. Plné očekávajících a očekávání, plné pozdravu a citoslovcí, radosti, překvapení, obdivu, to si doplňte podle regionu, plné kufru, kufříků, kabel, kabelek, bádů a bádruků, plné smíchu, dobré nálady a humoru. Všichni si mají co říct, ať už se vidí den co den, anebo rok co rok. Lety utvořené celky celý ten dlouhý čas nefungující klouznou na připravené místečko a vrátí nás o rok zpátky. Všichni vlastně vůbec nestáhneme. S někým si během týdne měníte jenom pozdrav, s jiným názor, někdy postel, či zdvořilostní úsměv. A když se potkáte někde na pláži nebo v davu na Václaváku, vždycky najdete společnou řeč a vzpomínku jako se spolužákem nebo kamarádem z dětských let. Rezime. Vznikla tu celoživotní přátelství. Trvalý tu celoživotní přátelství, ale i zakládají se nová celoživotní přátelství. Podleďme to kladně. První výletní hodnocení znamenko plus. Vzpomínáte si, jak nás Marie seznamovala s programem výletu? Vypadalo to dost podivně. Cihelna, zahrada, galerie a pan hrabě. Našemu praktickému založení lahodila jen ta galerie. A cihly zpívaly o historické dražbě v Toskánském paláci Ústy kultury milovného pana inženýra. Kytky přesvědčovaly, že na ně žádný umělec nemá, zvlášť v pokojném prostředí Kopitenského zámku. Dotek muziky a nostalgie z pomíjivosti slávy i života nás zastihl kostelku Drahoráty a manželé Šlikovi nám vyprávěli o umění žít život. Jen galerie byla jen galerie. Rezime. Byl to ďábelský rafinovaný program. První minus. Pondělí měl svátek Cyril a Metoděk. Pan doktor Kročíňák pravil, že to mají být patrony, kteří se mají starat o boušky. Patrny slavili příliš a bouška teda byla dost boušky. Program. Ano, program. Program se znamínkem plus. Vezměte si do ruky program, letošní šrámkody sobotky. Už není to povinné, já vám to zarecituji.
opravdu na Mátku od prvního dne a slyšte koncert Jedenského sdružení z Jaroměře, nebo Máchovská nocturna, nebo Eugen Onegin, i večer pravických filozofických fakult, nebo zase na z jiného soudku pan profesor Alexandrský, nebo představený mistr Petr Pratíka. Já nevím, dojdete sem ke stejnému názoru jako já? Nebylo lepších a horších programů, byl jen lépe či hůře hladění diváci. Rezime, letošní sobotka se nám vyvedla. Druhé minus, který měl svátek Janka. Ten zatím svatořečený nebyl, ale zřejmě mu to teda nezčíval. Nadělal škody na to celostátní. Sobotka a Mák, znamenko plus. Když se řeknu sobotka a mládí, a rozhodně se bude vám to vlastně bude. Ale zkuste spočítat ty mladé hlavy, těla a duše, které se mezi námi jen letos míhají. Baví nás, inspirují, poučují, obědají s námi ani nastupně štvou. Jsou tady pro studentů nebo účinkující, tančí, zpívají, recitují, píší verše a dobré, vydávají časopis, myslí si o nás své, jsou šikovní, talentovaní a sebevědomí. Připomeňme si je, prosím, tváří v tvář jejich opaků. Rezime, Šrámková sobotka je dodavatelem, možná monopolním, víry a optimismu. Třetí minut, zahajování programu. Je pravda, že jsme vždycky po někud kafrali na akademické čtvrthodinky, že programy začínají pouze. Letos, až na nějakou výjimku, začíná je program a tak se stalo, že my, kteří jsme tady všechny zavedeni, jsme přicházeli na programy moc. Stály se vám tu se roštěnky a vadra se trošku větší. Já budu obu. Organizátoři tam dopust. Pro sponzory zazněla slova díku a jistě oprávně ze všech stran. Chtěla bych poděkovat hlavně organizátorkám Exodu, hlavně Marie a Olince, za bezvadný průběh pobytu, za vlídnou pohostinnost a často asi nedoceněnou práci. Každý kantor na konci školního roku žízní po prázdninách a zatímco my váháme nad garderobou, kterou vyvětráme na sobotních prostranství. O té jmenované světice čeká týden plný nervátů, komplikací, nevděků, otázek, přání a vymyšleností. Vzpomeňte si, nikomu z nás se nechtělo představit ten štíbíček povinností při volbě samosprávy a oni každý rok řeknou ano, jo, nebo se dá dělat, nebo jasně, to já nevím. Jen doufám, že ještě dlouhá léta budou říkat ano, jo, co se dá dělat. Kde pak budou říkat ano a rády. Já už Resumé, organizátorky jako vždy skvělé. A já úplně Jiříče mám první závěr. Vzala jsem do ruky jedno čísla v hlavu a myslím si, že je to teda vynikající tradice nově založená, že máme obrovský oddíl, zatímco my spíme, jsou tam i na těch novějších modelacích, tak oni do rána tvoří noviny a my si to můžeme teď úplně vykašlat, protože jsem tam se nám něco v tom nezdálo, ale jako celé to bylo teda fantastický dílo. A vybrala jsem si teda... čtvrtá Šrámková sobota. Závěr 43. Šrámkovy sobotky patřil opět jako tradičně divadlu. Tentokrát to bylo Válkovo kočovné divadlo z Prahy, které předvedlo hru Kopretinka.
znamená vedel do cihly po lese a dívat se, jestli někdo jde. A když někdo jde, tak ho obrat o všechno, co má, a říct mu, aby koukal mazat. Říká to dost jasně. A kdy budeme spát? Jo, kdy budeme spát? To je otázka. A o čem jste tady dvě? Jedna. Pán bude dělat domácí práce a spát, druhá bude držet službu a pak ty ta děvenky zase projíte.